Přeji vám dobrý den a vítám vás na kanálu Zítech u dalšího videa, které jsem pro vás vytvořil společně se zásilkovnou. Dnes si budeme povídat o tom, jak vytvořit jednoduchý virtuální stroj pro vývoj, testování a pokusy v prostředí Microsoft Azure. Cloudové služby a Microsoft Azure je jedna z těch největších, se kromě produkčního nasazení hodí právě pro tyhle ty věci. Potřebuju si něco narychlo vyzkoušet a potřebuju nějaký čistý počítač mimo svoji infrastrukturu, abych si na něj něco nainstaloval, nechám to běžet pár minut nebo pár hodin a pak celou tu záležitost vypnu a zruším. Na to se Azure hodí naprosto dokonale. Může se vám hodit taky v případě, že potřebujete jiný operační systém než ten, který běžně používáte. Například běžíte na Macu a potřebujete si něco vyzkoušet na Windows nebo na Linuxu, nebo běžíte na Windows a potřebujete si něco vyzkoušet na Linuxu. Bohužel, Mac OS se dost dobře virtualizovat nedá v cloudovém prostředí, takže tahle ta cesta je nám uzavřena, byť by se nám to náramně hodilo. Microsoft Azure je velmi rozsáhlé prostředí a rozsáhlá služba. Jeden můj kamarád to popsal jako atomovou elektrárnu. Já vám ukážu, jak si v té atomové elektrárně můžete založit jednoducho virtuální mašinu. V první řadě si potřebujete vytvořit na Azure Microsoft.com účet, můžete si kliknout na Free Account a založit si Free Trial Account, kde budete mít do začátku k dispozici 200 dolarů po dobu jednoho měsíce nebo po dobu 30 dnů. Potom za to budete muset platit, ale na tento způsob použití je Azure docela levný. Poté, co se přihlásíte do portálu, portál Azure.com, tak tam uvidíte stránku, která se bude zhruba podobat tomu, co teď vidíte na obrazovce. Já tady v té sekci resources už mám vytvořenou spoustu dalších resursů, vy budete mít prázdnou nebo tam budete mít nějakou welcome obrazovku, ale princip je totožný. Klepněte na create a resource a Tady si můžete vybrat. Můžete si vybrat buď to virtual machine, vytvořit virtuální mašinu, kde máte k dispozici serverové operační systémy, máte tam k dispozici třeba Windows server, Linux a tak dále. A klientské operační systémy tam sice máte k dispozici taky, ale pokud je chcete používat a být jako legálně v pohodě, tak musíte mít odpovídající licenci pořízenou mimo Azure, to znamená typicky nějakou Windows 10 Enterprise, nebo Windows 11 Enterprise a tak dále. Chcete-li si legálně vyzkoušet ty klientské Windows, tak si bez licence, tak si nechte vyhledat tady Windows klient... což je specifická kategorie a e, po kliknutí na Create si můžete vytvořit buď to Windows 7, Windows 8.1 nebo Windows 10. Windows 11 v této sekci bohužel zatím chybí. Takže já si vytvořím Windows 10 Enterprise a... V tomto průvodci si mohu nastavit, co uznám za vhodné. V první řadě musím ten virtuální stroj přidat do nějaké resource grupy. Resource grupa je vlastně taková organizačně správní jednotka, která umožňuje zgrupovat nějaké zdroje, které já si alokuju do jednoho šuplíčku a pak s nimi nějak jednotně nakládat. Takže já si tady vytvořím novou grupu, která se bude jmenovat testrg jako test Resource group. Dále pak tu virtuální mašinu musím nějak pojmenovat. Takže já ji pojmenuju třeba test a musím se rozhodnout, kde poběží. Můžu si vybrat z mnoha regionů, kde Azure běží nebo kde má Azure datacentra. Nám asi nejblíž je ta West Europe, nicméně z finančních důvodů, pokud byste chtěli provozovat něco většího anebo to provozovat dlouho, může být výhodné použít jiný ten region. Porovnání cen mezi regiony a jednotlivými variantami je poměrně náročné v prostředí Azure. Doporučuji vám používat web, který se jmenuje azureprice.net a na něm najdete přehlednou tabulku, která vám nabízí ceny buď to za měsíc nebo za hodinu a porovnává jednotlivé regiony a můžete si vybrat ten pro vás nejlepší nebo nejlevnější. Já to tady hodím do západní Evropy. Availability Zones řešit pro tenhle ten scénář. Nemusíte stejně jako security. Tady si můžete zvolit ten image, můžete si vybrat tady z těch nejběžnějších a nebo po kliknutí na See All images tam uvidíte desítky nebo spíš stovky dneska předpřipravených imageů s různým předinstalovaným softwarem a podobně. Size, tady si můžete zvolit, jaká má být hardwareová konfigurace toho virtuálního serveru, kolik má mít paměti, kolik má mít disků, kolik má mít virtuálních CPU a podobně. A vidíte tady cenu za měsíc. 59 euro za měsíc je poměrně hodně, ale počítá se to per minuta, takže jestliže budete mít tu virtuálku třeba jenom hodinu, tak za ní zaplatíte nějaká jako v podstatě jednotky korun. Jo? Třeba tadyhle u toho standard B2MS to vychází, pokud dobře počítám, na nějakých 0,08 euro za hodinu, to znamená jednotky, jednotky korun za hodinu. Zvolíte si username. A, uh, heslo a uh, povolíte, jaké porty mají být dostupné z internetu. Standardně předpovoleno RDP port 3389, uh, což musíte nechat povolené, pokud se chcete dostat na ten počítač přes Remote Desktop, což asi chcete. Můžete si tady povolit uh, nějaké další služby, pokud budete chtít. V zásadě můžete klepnout na review plus create, pokud vám budou vyhovovat ty ostatní podmínky. Já to tady projdu tím složitějším způsobem a ještě něco vám k tomu řeknu. Tady si můžete zvolit vlastnosti těch virtuálních disků, můžete třeba za levnější peníze si zvolit že se nebude používat SSD, ale standard HDD. Nicméně pro ten scénář, že si chci něco vyzkoušet, tak je to asi jako nejjednodušší nechat na těch SSD. V sekci Networking si můžete zvolit, jak má být celá ta věc propojena do virtuálních sítí. Zase, pokud potřebujete jednu virtuální mašinu na testování, tak to nemusíte moc prožívat. Pokud byste chtěli několik virtuálních strojů, které budou sdílet nějakou interní síť, tak si tady můžete nastavit různé parametry. V sekci Management vás může zajímat auto shutdown, protože výchozí nastavení je, že se ten virtuální stroj vypne v 7 hodin večer. Takže můžete zrušit zaškrtnutí a e, ta virtuálka se vám sama vypínat nebude. V sekci Monitoring si můžete povolit různé druhy diagnostiky a alertů pro případ, že by s tou virtuální mašinou byl nějaký problém. Opět pro účely našeho testovacího zkoušení asi ten monitoring potřebovat nebudeme. V sekci Advanced si můžete přidat různé extensions a skripty, které vám třeba nainstalují nějaký konkrétní software nebo provedou nějaká specifická nastavení. Tohle vás bude zajímat ve chvíli, kdy budete chtít třeba opakovaně nasazovat nějakou jednu konkrétní virtuální mašinu, opakovaně ji vytvářet s nějakým definovaným stavem a tak dále. Tak se používají ve chvíli, kdy potřebujete Mít přehled o tom, která z vašich mnoha virtuálních mašin nebo mnoha zdrojů má jaké vlastnosti, k čemu patří. Tady si můžete nastavit vlastně název, rovná se hodnota a potom to uvidíte v administračním API. Opět pro naše testovací scénáře to není potřeba. Review and Create nám ukáže, že tedy co vytváříme a kolik to bude stát. Bude to stát nějakých 0,08 euro za hodinu, to znamená drobné. Klepněte na tlačítko Create a ta virtuální mašina se začne vytvářet a deployovat a provisionovat a tak dále. Tenhle ten proces nějakou dobu trvá. Trvá uh, někdy desítky sekund, někdy jednotky minut v závislosti na tom, jak je zrovna vytížené to, které datacentrum Azure. Your deployment is complete, co znamená, že moje virtuální mašina byla úspěšně vytvořena. Chcete-li si zobrazit její informace, můžete buď to kliknout na go to resource, tadyhle na té stránce, anebo ji najdete na své homepage, když se podíváte buď to do resource groups, najdete tady tu svoji resource groupu a tady máte virtual machine nebo řadou dalších způsobů. Ať se dostanete na tuhletu stránku jakkoliv, tak to, co vás asi zajímá nejvíc, je public IP adres. Public IP adres je veřejná IP adresa, která vám byla přidělena, takže já ji tady kopíruju do schránky a spustím si remote desktop connection, to znamená terminálového klienta. Zadám tady IP adresu a v nastavení si můžu zvolit třeba jaké rozlišení obrazovky se má používat, Zdali se má zpřístupnit lokální tiskárna, schránka, celou řadu dalších věcí. Takže já si řeknu, že to tady má běžet v okně 1366 na 768 pixelů. Mohl bych si to tady nastavit klidně na full screen. Ale mně se docela líbí tohleto rozlišení a bude tady aspoň dobře vidět, že to běží v okně. Já jsem si tady řekl, že se bude můj uživatel jmenovat Altair a bude mít nějaké heslo. Při připojení musím potvrdit, že chci důvěřovat serveru, který nemá platný certifikát, protože standardně jsou ty počítače nainstalovány tak, že používají self-signed certifikáty, takže já řeknu ano, použij tenhle ten certifikát. První připojení k tomu mému virtuálnímu serveru bude nějakou dobu trvat, protože je to vlastně první spuštění, takže se vytváří uživatelský profil, spouští se tady ta out-of-the-box experience OOB. Je to jako u fyzického počítače, kde to první spuštění také trvá delší dobu než ty ostatní. Požádá mě, abych tady vyplnil ty obvyklé údaje, tady klidně klepnu na accept, protože ta virtuální mašina si může dělat, co chce, nebude fungovat příliš dlouho. Mám tady k dispozici čerstvě nainstalované Windows, Windows 10, plnohodnotné Windows 10, se kterými mohu dělat cokoliv uznám za vhodné. Ten virtuální stroj má neomezený přístup do internetu z Azure datacentra, eh, mohu na něj cokoliv instalovat, eh, mohu s ním dělat cokoliv uznám za vhodné. Ve chvíli, kdy se odpojím, tak jak mě varuje tady remote desktop klient, tak ta virtuální mašina pořád poběží, bude dokonce i dělat to, co jsem jí nechal dělat, ten problém nebo program, který jsem tam spustil, tak nadále poběží a Uh, mohu se k němu tady potom dodatečně zase připojit. To se hodí ve chvíli, kdy máte třeba nějaké dlouze běžící úlohy, u kterých chcete využít hodně velký výkon, tak si prostě na pár hodin zaplatíte hodně výkonou a hodně drahou mašinu, která má spoustu procesorů, spoustu paměti a necháte tam běžet ten úkol, který potřebujete ke štěstí. Ve chvíli, kdy chcete vymazat tu virtuální mašinu, tak nejjednodušší způsob je, že se podíváte na tu resource groupu a smažete celou tu resource groupu, protože vy můžete samozřejmě vymazat ty jednotlivé zdroje, protože vy máte nejenom tu virtuální mašinu, ale k ní je navázána nějaká IP adresa, nějaká Network Security Group, která určuje pravidla nastavení firewallu a další věci. Tak můžete to vymazat ručně, ale nejjednodušší, je smazat celou tu resource groupu. Takže já řeknu, že chci force delete, protože tu mašinu už nebudu potřebovat, ty se jí co nejrychleji zbavit. A jako potvrzení tady zadám název té resource group a klepnu na delete. Pokud nechcete za virtuální mašinu platit, tak ji musíte opravdu vymazat. Nestačí jí jenom zastavit, protože i v takovém případě za ní platíte, protože i v takovém případě jsou pro vás rezervovány ty zdroje a Microsoft to chce samozřejmě zaplatit. Vymazání té virtuální mašiny nebo vymazání té resource groupy opět nějakou dobu trvá, tradičně jsou to desítky sekund a nebo jednotky minut podle aktuálního vytížení. Jakmile smažete resource groupu, smaže se všechno, co je v ní a vy přestáváte platit za služby, které byste v Azure využívali. Použití virtuálních mašin v Azure je výborný způsob, jak si zařídit čistý virtuální počítač na nějaké pokusy, testy a tak dále. Je to rychlejší, než vytvářet si třeba vlastní virtuální stroj, instalovat si ho pomocí hyper nebo VMware nebo VirtualBoxu nebo něco takového. Někdy to nemusí být úplně jednoduché s ohledem na platformu, kterou používáte, třeba pokud budete používat macOS na ARM platformě, tak nabídka virtualizačního softwaru je značně omezená. A někdy se vám prostě hodí mít nějaký virtuální stroj někde mimo vaší infrastrukturu, který je třeba dostupný z internetu a podobně. K tomu všemu vám Azure výborně poslouží.